Čus, můhle zřišivého pole, já si tam jsou dalšího videa a ok, já vůbec nevím, proč točím tohle video, ale musím se s vámi podělit o jeden zážitek z dětství a to je, já budu mluvit o tom, jak jsem se pochcal ve škole, v družině. Já vím, strašně vás moc to zajímá, takže jo. Ty vole, proč já točím video o tom, jak jsem se pochcal v družině? Proč to dělám? Takže abych to už nějak řekl, takže byl to v družině, už nevím v kolikáté třídě, myslím, že v první nebo druhé, I guess, protože když jsem byl starší, tak už by se mi to asi nestalo. Ano, já jsem se pochcel v družině, no, stalo se to tak, že vlastně, já jsem se zeptal paní vychovatelky, jestli můžu na záchod. Takže se teda zeptal, paní vychovatelku, může jít na záchod, ale běž Milánku, může žít. Takže já jsem šel na ten záchod, no a tam, když jsem se chtěl vychcat, tak jsem nemohl rozepnout ten knoflík od těch zatracených griflí. Prostě úplně, odepni se, vole. Ne, ten knoflík se odepnout nechtěl. Tak já jsem doma jakože chcela, tak jakože když jsem neuměl otevřít knoflík, že jsem, jako víte co, rozepnul zip a prostě přes zip, chápete? Ale já jsem si myslel, že to je zakázané ve škole. A já jsem to styděl a já jsem myslel, nevím, že to nějak poznají, že jsem prostě chcel přes zip, chápete? Jakože to zní divně, pane bože, ale chápete, co tím chci říct, doufám. No a tak já jsem se teda vrátil do třídy, ještě jsem to teda držel a asi po minutce nebo po dvou jsem se zeptal znova. Paní vychovatelko, můžu jít zase na záchod? Tak jsem teda šel znova, no a zase knoflík se mi nepodařilo odepnout a prostě já jsem si zase myslel, že nesmím. Chcela tak, jak jsem zvyklý chcela doma někdy, tak jsem se teda zase vrátil do té třídy v družině. Jo. No a teď si nejsem jistý, jestli jsem šel ještě po třetí, to si fakt myslím, vím, že jsem šel asi několik, vícekrát než jednou a vím teda, že paní vychovatelka měla poznámku, hej, nechodíš tam nějak často? Ne. Každopádně já jsem teda, to pak už mohl vydržet a pochcel jsem se ve třídě v družině na podlahu. Hej, to jste asi neměl vidět, že? Tak abych se měl stydět, jak, já nevím, Hitler za své hříchy, když chtěl zavít všechny ty židy, jo. Tak jsem se teda jakože částečně pochcel, ta podlaha byla mokrá všechno a kolem byly prostě ty děti tam seděli u počítačů a hráli tam, já nevím co, prostě něco tam hráli. A tak teda pak nějaký kluk přišel teda pro toaleťák, myslím, a to tam utřel. A já jsem v sobě měl ještě teda trošku, takže já jsem šel teda na záchod s dalším klukem. Ježíš, to zní zase tak divně. Prostě jsme šli na ten záchod s tím klukem a tam jsme si to prostě rozdali. A byla to taková rychlovka, trvala nám 4 minuty a na to úplně nezapomenu. A byl to den, kdy moje prdel už nebyla panou. Jo, tak ty krásný, hezký časy. Dneska už je to taková rutina, víte? Tady to bylo takové strašně pro mě nové, prostě. Takže jsem jakože šel s jiným klukem na záchod, teda ho paní vychovatelka poslala. A tak já jsem mu teda řekl, že se mi nedařilo odepnout ten knoflík. A on řekl, tak proč to neděláš přes ten zip, proč si prostě nerozepneš ten zip a víte co. A já, to není zakázané? On ne, a on se náhodou šel taky vychcat. A že jsme tam pak oba chcali přes zipy. Ježiši. A potom, jak jsme dochcali, tak jsme si to rozdali.